Dámy a pánové, vítejte zpátky u naší Space série na hru OMSI 2. Po dlouhé době se vracíme do Anglie na mapu Bodenham a dneska nás čeká linka 71, která je nová Chrono Eventu B proti A. Linka 71 je okružní, jezdí nám z autobusového nádraží v Epsley a vrací se zpátky na autobusový nádraží v Epsley. A je dlouhá zhruba nějakých 20 minutek. Tak jestli ji zkusíme natočit, doufám, že to bude dneska bez nějakých větších problémů, uvidíme. A zapneme si topení. Ať tam lidi něco mají, oni se nám budou nadávat, že mi je zima. Tak, budeme teda odjíždět v 8 hodin 33 minut a zpátky budeme v 8.52. Osobně si nespomínám, že bych tady tu linku 71 Bodenhamu jel, tak to aspoň bude takové prostředkování. Máme nějakou okružní linku a uvidíme. Takže si šoukneme trošku časík. Zařadíme tam nějaký kvaltík, odbrzdíme a jedem. Doufám, že to bude všechno v sejku. Že to máme všechno dobře nastavené. Uvidíme. A jo, lidi nám nastupují, tak je to dobrý. Jasně. Return ticket, please. Lovely. Cheers. Tak, minutka do odletu. Paráda. Tady se podíváme, ještě ten jízdní řád, tak nějaký West Street, to tam známe. Heston, se nejsem jistý, Trinity Way, to myslím, že vím taky, kde je. Castle Weave, to vím, kde je. No, jako uvidíme. Snad nezabloudíme, když tak nás snad navigace navede, kam bychom potřebovali, abych si ji ještě mohl zapnout asi, že jo. Tak. A OK. Pro jistotku. Tak jinak na týdé lince nám jezdí tady Mercedes O305. Z garáže Sheffield Omnibus, takže jsem to tam nejka nahodil, ať to máme aktuální tak, jak si autorové tam potvůrci map Bodenhamu přejí. A já myslím, že můžeme pomalu vyrazit. Máme čas. Tak jdeme na to. Jestli jsem viděl dobře, tak prý máme jet tady doprava.
Just a char single, please. Prosím, tady máš, chlapče. Jak můžete vidět, dámy a pánové, tak pořád OMSI dvojka zlobí, pokud tam jsou nějaký záseky. A snad to nebude tak hrozný. Hey man, give me a single. Tak, to by bylo. Can I have that for one day pass? Single, please. Máš jeden single. Thanks very much. A my jedeme dál. Tak. No abych vám řekl, dámy a pánové, tak už mi to OMSI dvojka začíná trošku trápit tady v tomhle tom, že nevím, jaký bych ji vyladil, aby takovýhle záškopy tady nebyly, ale bohužel no. Zatím musíme pracovat s tím, co máme. Thank you.
Tak, příští zastávka Wessex Street. Prosím, tady máte paní jeden single, prosím. Thank you.
Hiya. Oh. Return, please. Lovely. Cheers. Duck. Ticket, but excuse me, Doc. Can I have a charity? Jasne. Good morning. Morning. May I have a rider, please? May I have a char single, please? Yuck. Morning, darling. Can I have a return ticket, please, driver? Hey, lad, I'm not a millionaire, you know. Tak jdeme dál.
Good day, driver. One day rider, please, driver. I don't tip bus drivers. Duck. Jak jsem říkal na začátku, že tu linku jsem nikdy nejel, tak si velmi rád zase někdy určitě zopakuju, pač jsem netušil, že se projíždí takový dvěma uličkama tady. Tak vypadá to pěkně. Can I have a day pass, please, driver? Thank you, driver. Hiya, single please. Jasně, to je máte, pane. A my frčíme dál. Alright, that's it, Riser, please. Thank you very much. Hello, driver. Can I have a single, please? To bychom měli další tikety. A jedeme. Jojo. Hello, field. A tam ještě volá akorát někdo vzadu. Je slična s klukem, tak jedeme dál. Heaven House, taky zajímavá zastávka. Hello, mate. Hello. Return, please. Oi, mate, do you fancy give me the rest of my change? A day rider. Love. Oi, mate, do you fancy give me the rest of my change? Nevymýšlej si furt, že jsem ti vrátil. Málo jsem ti vrátil akorát. Jsme zpátky na Charlie Street. He may have given me a return, please.
Tak, what sex street. A už se vracíme pomalu na Epsley. Hello. Hello. Single, please. Jasně, sami single. Tady máš dětskej a utíkej. Jak? S náma nejde. Tak smůla, no. Tak jdeme bez ní. Se zaváří taky šiliak, asi s náma taky nepojedem. Se mu asi náš Mercedes nelíbí, no. No, přesně tak. Tak si trhněte nohou, vážný pane, si čekejte na mana, až vám přijede, no. Jasně, když si nám ho vykecáš, tak už to tam dávno máš, tak ber, dokud dávám. Thank you.
nikdo nenastupuje, no tam pár lidí vystupuje vzadu. Tak a vrčíme dál. Už se blížíme do finiše. Tak, a jsme zpátky na autobusovém nádraží v Epsley, dámy a pánové. Tak, výjimečně máme všechno OK, což je paráda. Takže takhle vypadá nová linka 71, která je okružní. A to bude pro dnešek s OMSI dvojky všechno. Příště, zastav se debile, příště se podíváme, na co se můžeme podívat příště. Myslím, že nám tam chybí ještě, jo, jsou tam ještě ty XK, SK, takže si příště uděláme opět takový nový linky, jakoby. Máme tady ještě linku 952, pak N52, X52 a S52, což bude hodně zajímavý. Takže se určitě budete mít na co těšit. No a na závěr, jako vždy, nezapomeňte, že každý z nás jde trošku autobusák a já se na vás budu těšit u dalšího dílu z OMSI dvojky zase někdy příště. Ahoj!